Ta nejzajímavější práce, kterou ve světě motorů mám, je práce na speciálech technika. Ten poslední vyšel teď 21. září. Pojďme se podívat, co uvnitř najdete. Především jsme zkusili udělat pořádek v hybridech. To znamená, ono se řekne hybrid, ale je mnoho způsobů, jak kombinovat spalovací s elektrickým motorem. A kolega Michal dokoupil ty jednotlivé systémy, rozstřídil. Hned další článek je velmi zajímavý. Hliník se nenastěhoval. Je to o tom, jak motory Volkswagen EA 280 Evo, to jsou ty nové dízly, měly původně být všechny hliníkové a najednou některé z nich jsou tak trochu litinové. Tam se dočte víc. Hrozně zajímavý Mercedes nový motor M139, to je 2-litr přeplňovaný, který se používá například v A45 AMG a on kroutí až 500 Nm z 2-litru, sériový motor. Kolega Martin fakt si dal velkou práci, má to 3 okruhy chlazení, krásně tady tu techniku představil, doprovodil to testem toho A45 AMGS. Dokonce s ním byl na válcové zkušebně. Další krásný kousek techniky, motor Maserati Netuno 3 litr, 6 válec, přeplňovaný 457 kW, 730 Nm. Srovnávací test Dacia Duster na LPG a Škody Kamiq G-Tech je také o tom, jak se vzájemně srovnávají ty dvě paliva, LPG a stlačený zemní plyn, o té fyzice těch paliv, co je vlastně výhodnější po přepočtení na výhřevnost. Srovnávací test dvou Golfů, opět souboj paliv, jestli se vyplatí benzínový motor 1.5 ETSI nebo nové 2.0 TDI, což je teda neskutečný hrozně úsporný motor. Já jsem se na 6 stranách zaměřil na Octavii, současnou 4. Se nelíbí, jak se o ní píše. To bylo, že první pes štěknul a ostatní novináři se hav rozštěkali jako stádo. Dneska se předhání, kdo napíše takový ten údernější fejetonek o tom, jak je to auto blbý, v podstatě velmi málo ty fejetonky zazdrojované, hrozně málo faktů, hrozně moc pocitů, což já nemám rád. Já jsem se na to podíval opravdu, v čem jsou ty negativní dojmy, které jsou dost dané specifikací novinářských aut. Velká výtka Škodovky, Škodovce za strašně blbý specifikace novinářských aut. Ford Puma s litrem, co má 114 kW, taky jsme ho vzali na brzdu. Suzuki Ignis s novou atmosférickou 1.2. Atmosféra, nepřímý střih, ale kdybyste viděli, jak to mají ty Japonci vycizelovaný, co je to za neuvěřitelnou techniku, jedním i takový motůrek funguje. Fakt krása. Audi S8 s úžasným podvozkem, který bojuje proti náklonům. Kolega Vaborský to tady popisuje. Jo. 300 diesel motor v Mercedesu třídy V. Konečně by to mělo být výkonný jako 6-válce, že jo? Který všem současným Včku chybí. Byť je to go-turbovej 4-válec. No jak máme to taky změření a brzdě uvidíte. Hrozně hezká byla reportáž s odtahovkou Algema Blitzlader na Šumavě. To je taková ta, ten lámací, taková ta lámací odtahovka. Kterou ovšem, ta krásná věc, utáhne to se, může to celkem ta souprava vážit 7 tun, jenže nejsilnější motor, co pro to Volkswagen může nabídnout, je dneska 2-turbový 2-litr. No tak uvidíte, jestli to bude stačit. A velmi rád dělám tu závěrečnou servisní sekci Dr. Motor. Tady mám fakt jako pěkný článek o filtrech pevných částic. Proč jejich čištění často nefunguje? Co mývají ty filtry uvnitř za problémy? Na co se lhávají. Tady takový materiál o tom, jak se čistí ventily u přímýho střiku, pískou se jedlou sodou nebo ořechovými skořápkama. Poprvé vlastně jsem se zaměřil na lakování. Taková věc, co jako mi dosud dost unikala, ale fakt jsem se seznámil s tím, jak se dneska lakují auta. Proč je tak těžký chytit barvu? Proč je takový problém nalakovat nárazník, aby to fakt nebylo vidět, že je lakovaný? No. Zapalovací moduly, věc, co na autě odejde a umí to odpálit katalyzátor. Tady jsme s Liborem Flejžanzem dali dohromady materiál, jak snadno ty moduly diagnostikovat a poznat, že se chystá odejít dřív, než opravdu odejde. Prosím vás, budu poctěn, když si koupíte nový speciál Technika, protože tím podpoříte hloubavější pohled na auta, než je dnes obvyklý.